Strana 35, cvičení 2, přečteme si zadání. Vypočítejte příklad dle zadání. Čísla můžete vybírat pouze z nabízených možností. Takže k úloze A je toto nabízená možnost, k úloze B jsou toto nabízené možnosti. Čtyřciferné číslo vynásobíme nejmenším sudým číslem. Tak čtyřciferné, čtyři cifry vidím tady nejmenší sudé číslo. Takže toto je sudé číslo toto toto. To. Jak jsem to poznal, no na místě jednotek je 0, 2, 4, 6, 8. Takže toto jsou sudá čísla a má to být nejmenší. Tak vynásobit. No, ale tohle to teda v hlavě nezvládnu, to si napíši pod sebe, takže 4318 krát 2 rovnou čárou potrhnu a počítejte se mnou. 2 x 8 rovná se 16, šestku napíšeme, jedničku později přičteme, 2 x 1 rovná se 2 a ta 1 rovná se 3, no to jsem si to tady napsal. Pěkně, ať to máme ve sloupečku. 2 x 3, 6, no, heč mám to tam. A 2 x 4, 8. Takže ten dvojnásobek je 8636. Tak, a teď se podíváme na B, číslo, které má na místě desítek číslici 8, vynásobíte nejmenším lichým číslem. Takže na místě desítek 8. Už to mě to ukazujete to je jedině tady to číslo 286, jednotky, desítky, stovky a teďka nejmenším lichým číslem. Takže toto jsou všechno sudá čísla, no a liché číslo je zakončené, má na místě jednotek jedničku, trojku, pětku, sedmičku nebo devítku, takže tady máme jenom tu sedmičku, no a tohle to teda, no, tak jak to uděláme, vypočítáte to se mnou nebo ale jo, dáme to dohromady. 286, vejde se mi to sem. Krát 7. Tak potrhneme a počítáme. Ze spoda nahoru. Tak pozor. 7 krát 6 rovná se aha, 42. Dvojku. Pozor, musím si přepnout, abych to. Dvojku napíšeme, čtyřku později připočítáme. 7 krát 8 rovná se. 56 a teďka ty 4, 56 a 4, 60, 0 napíšeme, 6 připočítáme později, 7 x 2 je 14, plus 6 rovná se 20. Tak, 2002 a já jsem zvědav, zda jsme počítali dobře. Tak, tady to svítí zeleně, tohle je stejný výsledek, tohle také, takže fajn. Tohle bylo docela zajímavé, zajímavé cvičení.